Byl jsem na dálnici a hodně klin. No. A pět. No. A nic, je jenom. Takže na... se podíváme. Pojďme se teda nějak podíváme na to auto, protože pětka a netáhne. Každý muž na dálnici. Jo, dobře, tak to vyzkoušíme. Tak toto jsem překvapen, protože sedím na místě řidiče a má být volant, že? Ah, thank you. Enjoy it. We'll see you on the night, all right? Yeah, thanks. Podíváme na to. Se říká, že jezdit vlevo je asi jednoduchý, ale jak tak koukám, a tam jede auto zase taky jiný, tak teď jsme z toho úplně... Tedy ten se za ten zablo, ten se spletl asi. Jo, ten se spletl. Ten se spletl? Jo, ten se to spletl. Aha. Takže tady vyjedeme z parkoviště a teď se... Aha, tady to máte jako zatržený, že musíme jet. Já to nebudu dávat z okénka, to budeš dávat ty. Majka, ty už řídíš docela dobře, ale... Že? No. Že už řídíš dobře. A tady u vás hezký počasí. Krásná obloha. No, tady je fakt hezký. U nás je jako Tyrsku a Fyrsku. No. A to je fakt hezký. Já dělám videoblog, jakože děláme jízda v Irsku. Takový autobusy tady jezdil. Jak Ir dobře řídí už. To jsou taxi. A tady je ta jízda taková pomalá. Tady člověk vůbec neví. Jo, by ty se jezdil taky opačně. To už půjdeme po dálnici. Zase další letadlo tam letí, tak zase krásně. To jsi na letišti. Jo, teďka vlastně, když předjíždíme, tak musíme doprava. Ale možná, že už se to taky naučí. Křižovatka? Nebo kruhový objezd? Tady už je zelená. A před náma taková krásná Oktávě. Jako, že to nechtělo jen, jo.
to je spojka. Není nic plač. Každý, když přidáš plyn, no, přidá se otáčky, ale rychleji to nejde. No jo, tak to je spojka. Tam není zařazená, tak zdravím. No, rychlost je zařazená, ale prokluzuje. Prokluzuje. Prokluzuje spojka. Teď teprve pojedeme po té levé straně. Dobrý kost. Brzdy OK. Ty jsou už opravený, ne? No. Jo. To je před náma, to je autoškola, ne? To je autoškola. N. No. Nový. Nový řidič. Nový řidič. Jo, yeah. Jako zajíc. Yeah, jo. A tady je taky autobus, ale my jedeme úplně jinak. Jo, my jedeme bez po té levé straně. Vymotal by se tady, tady to je složitý. Já bych se tady nevymotal. Že by se tady vymotal? Ne. Už teď to vidím jako komplikované, ještě k tomu tady máte tolik pruhů všude. Kdybych musel mít tu značku tam, no víš, když... Bych musel mít tady tu značku, víš, no, jako zajít. Děda bych chtěl tady jezdit, Majky, to by nešlo. Jo, šlo. Nejde to. Je to, no tak no, až to se nejde. Spraví spojka, já musím mít, aby to rychle zabíral, že? Ty to nespravíš, to spraví ten montér. Dobrý. Aha. A tady máte dokonce nějaké fotbalové utkání. Kdyby tam hraj na druhé straně. A to tady jdeme s kratkou to je teďka co, to je kruhový objezd. A tam máme jde auto, tak musíme... No tak to je pro mě složit jedna otečka. Tady než je po tím chodníku tady toto, my jsme tady chodili v dolinu, jo? Ne, Lidl to je pro mě. Ještě ne, to je daleko. Tady bude Lidl. No tady jsme u vašeho domu. No? Jo. Čau. Řekni mě, kde jste. No tak nejí mám, kde jsme tady. Jo. Tady jsme. Ne.
Jo, tady je to halkoviště. Dnešní jízda v Lovo. Oj, on nám něco ukazuje, honem, pojď. Honem, běm, honem. Ahoj, čau. Ahoj. Co? Co tam? Ty máš auto, jo? Už se jdeme podívat. Už tam jdeme. Pojď. Tak se mějte.